proberu a pak nás pošlu do prdele, protože už toho taky dneska mám dost, že jo. Tak to zvláme. Piče. No to je to nějaké naučené, že jste si koupal dnes v jezeře. Ale, to už bude tak. Už to bude. To je pro noční zboží. Z Maroka, ale tam nikomu ani dlouho. Ok. No, tak to je takový ty běžný otázky, jak se máte. Tak, tak vyčuva, je na to ty. No, kdyby... kecám, jde to, jde to. Jde to, jo. Jde to, jde to, jde to. O, to, to taky jde. No, když by to nešlo, tak by byl nějaký problém jako někde jinde. No, mezi klasicí o potítoču. No, podobné věci. No, to jsou druhou. A líbí se, no, jde že vás odvedli k armádě. Fotoči, a co je doma napadl, na ní jsem dělal. To je dobrá první, ale... No, mimochodem, nedivte se, že nemám pláž bílé, já jsem spadl do s modrou barvou, ještě teď jsem čistil ksi. Je to vidět. Vypadal jsem až moula. To věděl. No, no. A že je venku hezky, co? Minus 40, to ještě nic není. Minus 50, chlastali jsme, zahrávali jsme se, že jo. Mám tu hodinku, když tak. Jo, a ve vašich záznamech jsem slyšel, že jste si pro nějak zlámal ruku asi před nějakou dobou. Něco se vám přistalo s rukou. No, tak to bylo před vašte. Prý vás ta ruka ještě občas bolívá, jo? Už ne. Už ne? No ne, protože jako, aby vás to bolelo po tom, že jo, to by byl problém. Já bych vám, já nevím, já bych doporučoval tu ruku useknout, jo, protože ale dneska jako už se nemusíte čeho bát. Naše moderní metody lékařství už nejsou jako třeba za druhé světové války, kdy se to bralo bylkou. Bylka na železo na dřevo, doktor řezal, jenomže někdo byl problém tu kost přeříznout, když byla bylka tupa. Fuj, to bylo. No ale dneska, jak říkám, že to moderně, říkám, sekáme. Stačí trochu namostřit sekýrku, kost trochu ušupne, pak je to hotový. No a co je nám nějaké psychické problémy, cítíte se divně nebo... Ne. Myslíte si, že jste debil či podobně, nebo že jste letající lachtan? Ani je to. Ani jedno z toho. Ani lachtan, ani čáp, ani trák, nic podobného, ani pes. Ne, ani nic. Nic. Tak psychologického hlediska vypadáte dobře, jinak nějaké jiné problémy, nohy, ruce, já nacekám. Nohy mám, ruce mám taky. Máte? Já taky. Jo, jo, mám, tady vidíte. Já jsem si přes ty boty nevšiml, že mám nohy. Ne, mám no, taky boty, no, ale hmm? Nešlo by to nešlo. Moment. No, doktor Čvančara. Cože? Ne, ne Čvaňáka, Čvančara. To ne. Vy jste se nedovolal do cirkusu. Tohle je armáda. Jo, protože je to stejný. No tak o tom já nic nevím. A uvidr na skrvnou soudru. Tak to vidíte, co nám se volá za kokoty. No, tak ještě pár... Bych mu se pověl ruce. To by jo. Ještě vám dám pár nějakých debilných otázek a pak vás pošlu do prdele, protože už si chci jít jednou dva spory ke kvartám, jako se tady budu s vám nasrát. Ne. Celý den, vole, bylo jich tady 20, jeden byl letající Čestmír, jo, furt mi tady lítá takhle jako... Úplně přesně takhle. Tak jsem ho tam na tím přetáhl, ještě to odkrve, toho si nevšímejte, já mám takový metody, víte, už urozený jeden třeba přijal na kole. Ale bufě to vyhrává, a jsme ho skopali a dali jsme si kolo. Do sbírky se hodí. Nebo jeden, jak je ten sníh, že jo, rozbil si sáně, tak přijel na dveří. Takže jsem si tu, já, my jim všecko bereme, my nic nenecháváme, ale vy nic nemáte, jak koukám. Třeba tady jeden monitor, že jo? On si ho přines, jestli se prý bude moc dívat na televizi, na vojně. On povídá, no, nemůžete, ale monitor se mi hodí, tak děkuju. A mám ho tady. Já mám ještě tříkolku, na tom přijel taky jeden exemplář. A jestli chcete, můžu vám zařídit modrou knížku. Co? No, uznám, že jste jako i krypl, že k armádě nemusíte. Já nevím. Když se vál doma, ale jestli teda máš opačně, já zařídím ti
rudou knížku. No, to jsem teď chtěl říct. To budeš mít úplně jinou vojnu. Budeš si nahoře, v takový tě čepici. No, když já myslím, že ona ti z toho takový přejde, co? No jo, tady když koukám, jak na mě ceníš ty zuby, tak začínám jít počáhnout po kleštích, protože ta vidí vědnička, ta je úplně, se rozpadá. To byl špatný stavař, kdo to slepoval. No co, tak... Jak říkám, moderní metody lékařství jsou dneska úplně perfektní. Vezmeš kladivo, kladivo. Kladivo, kleště, pilky, autogen. To když potřebujeme někoho rychle odevřít. No a když už se někdo rozpadne, že jo, že to leze ven, tak to slepíme vteřiňákem. No, nebo tam opistujte, dobrá. No, ale nedoporučuji ti, jako ať budeš zase někdo mě na mě zkoušet nějaký píčoviny, rovnou na rovinu řekni, že si vymýšlíš, že prostě tam to nechceš, jo, ne, že si budeš vymýšlet, že ti uletěly myšlenky a kvůli tomu ses netrefil, jo, co ti za hodinu proleju tršku jednou směsí. Už ale tak bylo. To pamatoval. Ale to pení netopí. Pane doktor, ty slavíte narozeniny. Já. No. A proč to chceš vědět? Abych věděl, kdy můžu popnout flašku kyanidu. No, 5. srpna. Pěkný kokoský na tu. No, ono se narodilo hodně kokotů, teda kromě mě, já jsem byl v tu důvodě a já jsem jako na nejvyšší intergeční úrovni, jo, já jsem cítím jako, no to je jedno, úplně rozvádět. No ale to tamhle je Ivana, ty taky jeden přijel. No teda ona měla kola, jenomže my jsme jednali závozníkovi, mu totiž se vymlátila a rozbil si kola v úvodu. Ne, on má kárku, ne, motorový autorik, to je takový debil, že bych mu nesvěřil ani sáníky, jak tady tady sedíš. Co? Jsou taky nějaký schyny za ty léta. A, takže nějak na těle nic prostě, v pořádku úplně. No. Co oči taky vidíš. No, nebo jsi tak slepý, že netrefíš brokovnicí stodolu. No to je, to je... Ne, my totiž říkáme, umění je netrefit brokovnicí stodolu. To představ si, jak se stodola velká, jako má brokovnice rozptyl. To je něco jako ve fotbale. Dát gola dokáže každý, ale tak fyzičku je umění. No, dát gola dokáže každý, ale aby to bylo do branky, a ne vedle. No, takhle do branky gola asi dát jen, že? No až to už zařu gola a bude vedle branky, tak to gol není? Ne. Co já vím, dát gola vždycky, když to mine. Budu muset nějak se zkoumat. No a se tady na těch trubkách nahoře, tam je zrovna ta jedová směs. No tamhle to je pohotařená trochu to kapka, musí se bát. Pokud tady neotočím kohoutem, tak se nic nestane. Nemusí mi vůbec strach. Jo. Hele, sklo. Strč tam pracku, aspoň se pořežeš a můžeš zůstat na ošetřovně. Za 500. No a ještě musíme ty psychologické testy, aby jsme mohli fasovat zbraň. Takže otázka. Po ulici. Běží zloděj, že jo? Vidí dámu s kabelkou. Ale ty. Jo? No. Že jo, takhle přijde. A má kabelku, že jo? A co asi dělá? Běží pryč. A jsi voják, jdeš po ulici a vidíš to. A teď máš na výběr možnost A. Zastřelíš toho hajzla, vezmeš si tu kabelku a dáš ji té dámě. Možnost B. Zastřelíš hajzla, vezmeš kabelku, vybereš z ní prachy, ušoustáš dámu a radši rychle zmizíš, než přijede fízl.